Crash Garrett je hra na Amigu z roku 88. A je to na jednu disketu. A jak jsem minule vyvěštil, tak by to mohlo být něco, co má něco společného s nějakýma závodama. Když je tam ten Crash. Ale to byl jenom takový nápad. Takže uvidíme. Možná. Já si zatím připravím posunutí kamery, protože to určitě bude potřeba. Ježiš, to bude nějaký letectví. Tak se ještě nic posouvat nebudu. I když mohl bych takhle od oka. Když udělám stejnou mezeru, jako je tamhle napravo, tak by to mělo být v pohodě. Nějak takhle. No, tak uvidíme. Takže já budu letec. I když takhle vypadali i starý piloti v těch formulí, že jo? Takových těch rakví na kolech. To bylo podobné jako letadlo. Akorát to nemělo křídla. Stejně se divím, že v té rakvi se nebáli, že se převrátí a ulomí jim to hlavu, že jo? Tak dělá to něco. Teď už to nic nedělá. Před chvílí to ještě něco dělalo. No ale já tomu věřím, že to půjde. Protože nevím teda, jestli tomu mám věřit, ale věřím. To zkusím teda nějak odmáčknout. Už tomu přestávám věřit. A! Pokud chceš hrát uloženou hru, zmáčkni Y, jinak zmáčkni něco jiného. Tak zmáčknu něco jiného. Takže opravdu jsem letec. Tady po mně někdo něco chce, nebo mi tady něco říkají. To tady bude asi... To bude nějaká složitější hra. Protože když si to můžu i ukládat. A to teda odmačkám, protože... Tohle písmo se zrovna moc dobře nečte. Nečte nějaký složitý příběh. Ale zase zajímavě zpracovaný. Animovaný. Přistál jsem na klinice. Pár mil z odněkuď. Garrett čeká u letadla. To bude nějaká adventura, ne? Tady vůbec nebudu řídit letadlo ručně. Ježíši Maria, já tady musím něco psát. Cože? Co navrhuji? Já navrhuju zabít ho. Já nemám zbraň. Ono to pochopilo. Cože? Počkat, nemohlo přece pochopit. Už tam dám nesmysl. Ještě nesmysl. Nechápe. Až napíšu zabít. Ono to opravdu chápe? Tak to, abych si přečet, co to má, co se tady děje vlastně. Takže Garrett čeká u jeho letadla pod nevím. Asi, že mě sleduje mě pod dohledem nějakýho mechanika. Mongrel. To je asi on. To je asi Mongrel tady, ten s tou tyčí. Po pár minutách zazvoní nějaký telefon nebo co v hangáru. Mongrel odpoví. Brzo zavěsí a jde. Já se tak asi jmenuju. Já jsem Crash je jméno. Jo. Crash Bandicoot taky. No. A jde ke mně, teda asi. A má v ruce železnou tyč. A chce mě s ní přetáhnout přes hlavu.
To už tam není teda, si myslím. Co udělám já? Co když si s ním promluvím? Jo, chci si s ním promluvit. A to funguje normálně. To je umělá inteligence, já nevím, proč to vymýšlejí, tady už to mají dávno. No, teď jsem něco udělal a teďka on. Nějaká ženská je zaneprázněná. On taky. Tak skrém, co to je skrém? Tak skrém. Tvoje letadlo v cestě. Tak mám asi vypadnout, že moje letadlo je v cestě, nebo co? A co udělám dál? Když já pořádně nevím, co po mně chce. No, rozhodně mi říká, že moje letadlo je v cestě, takže asi mám vypadnout. Tak já vypadnu. Fly, odlet. Flz, ne, takhle. Geretovo letadlo letělo skrz americký nebe. No, takže já jsem odlít. Já to hraju? Jak je to možný? Víš, oni se tam tady baví a já jsem ještě nedočet to nahoře. No. A zase nic nevím. Flanagan jde pracovat na letadlu. Proč? Jsem letěl tím nebem. Flanagan čeká v hangáru v hollywoodském něčem. A jde na tom pracovat. Co dál? Co dál? Co tak asi můžu dělat, když jsem u letadla, co budu dělat dál? Já ani nevím, co mám dělat. Co když napíšu help? Pomozte mi někdo. Aha. To vypadá jako, že já jsem chtěl pomoct tomu Flanaganovi. A on mi říká, že nepotřebuje pomoc. Sakra, tady všechno funguje. Co když půjdu spát? To už nemůže pochopit tohle. To je úplně mimo hru. Nemám plejtvat časem. Ono to chápe. Jak je to možný? To nemůže pochopit něco. Třeba play, zahrát si hru. Nechci ze sebe dělat šaška. No dobře, no. Tak já chci letět zase, tak fly. Kam? Kam bych letěl? Do sopky. Nechápe, haha. Taky co bys letadlem dělal v sopce, že jo? Tak já nevím. Zkus to znovu. Někam letět. Není to nějaký menu nebo něco? On nemá myš vůbec. Proč kurzorový šipky dělají tohle, to nevím. Kdyby mi aspoň někdo řekl. No, on nechce pomoct, něco opravuje na tom letadle. Takže já třeba ho nastartuju. Kde? Už to nechápe, už je to dobrý, už je to normální hra. Kde? Tak nevím, třeba... Nebo on asi si myslí, že zase chci někam letět. Dobře. Kam bych mohl jako letět? Někde jsem. Někde asi v Americe. Chci někam letět. Do nebe. Jenom tak se proletím. Dej mi jasnější cíl. Tak kde je do nebe, ne. Co na měsíc? No tam to je blbost.
Kam bych mohl letět letadlem asi tak? Kam se tak lítá? Odněkud někam. To můžu letět kam chci, takže třeba do... jako kamkoliv, jo, tak třeba Texas. Nechápe. Ale já taky ne, no. Počkat. Fly. To. Texas. Neumíme. Tak lítat nechci. Natankovat palivo bych mohl. Fuel. Už nechápeš ani benzín, nebo co? Že to musí něco společného tam s tím nahoře. Flanagan čeká v emeraldovém hangáru. Nevím teda, co to má znamenat. V Hollywoodovém airstripu taky nevím. Glory ho. Je počkáme, nějaká ženská, to je Angel Blossom, chybí. Flanagan jde pracovat na letadle. Tak ta ženská, tak jestli je to ženská, Angel. Angel, co s ní? Šmarja, kdy neví, nic neví. Seek, jako hledej. Hledej Angela. Nic neobvyklého nebo záhadného. Mi chcete říct, že to opravdu něco udělalo? Seek, když dám jenom samotný. Aha, vidím asi pong a telefon. Tak já použiju telefon. Telepohone. Nelíbí se mi to. Máš lepší nápad. Use, jako použít. Kecá blbosti. Use tel by mohlo stačit, ne? Ne. Tak. Use tele. Ho. Ne. Nejde. Co to tam ještě vidělo? Workbench. Tak zkusíme workbench. Je to, co zkusím dělat. Zkouším dělat. No tak ještě bychom něco obecného, jako třeba... co bych asi tak... Co se v textovkách dělá? Tamhle vlevo mám nahoře nějaký oči. Tam vpravo nahoře mám něco německy. Vpravo mám nějaký okno s něčím prázdný. Třeba. Já ho zkusím zabít. Znova. Kill. Nemá zbraň, ježišmarja, tak ho zabít tím telefonem. Get. Něco. Umí. Specifický get. Tele. Pohone. Co mi to tam napsalo? Říkám get, ono to ještě nezmizlo. Teď get. Telepone. To nemá smysl. To je pravda, když nezvoní. Tak open něco. Open, něco odevřít. Chci vědět, co? Workbench. Pong, kde odevřít, jestli má šuplíky, jak by to šlo? To je blbost. A když napíšu použít, tak on to neumí. No kecá nějaký blbosti. Když napíšu úplnou blbost. Ne, tak to use na to reaguje, takže použij workbench. No.
Tak bohužel já jsem si skončil. Bych měl aspoň seznam příkazů, což tady asi příkazy nejsou, jo? Hangár, co se... Hangár, řekne mi to něco. Hangár kam? Nesmysl. Spát nemůžu. Valk, jít někam. Nechce nikam jít. Tak už mě nenapadá, co bych tam mohl dělat. Help, mohl bych mu pomoct, on nechce, že jo. Nepotřebuje mě. Tak s tím promluvím zase. Talk. Nemám co říct. Dobrý. Steal, já mu něco ukradnu. Jmenuji se Garrett, ne Conan, jo. Tak mu něco dám. Nelíbí se mu to. Co bych ještě tak mohl utíct? Když nemůžu chodit, tak běhat. Kam? Kam poběžím? Inside, dovnitř. Tak já jsem skončil. Ani se nedozvím to, co je vlevo nahoře, to, co je vpravo. Protože tady nic jiného nejde dělat, nebo něčím, nějakou klávesou. Jsou Fka. Na jedničku neumí. No, takže nevím. Stejně můžu maximálně psát. Možná tady někde něco. Nevím, co, jako, jak by mi to mělo pomoct. Zkusím ještě list. Nechápe. Tak inventář. Já tam nemám i. Inventory. Nic nechápe. Jak bych to měl udělat? No tamto se mi povedlo, že jsem zdrhnul. Ale teďka... Nastoupit. Jak se řekne nastoupit do letadla? Já ani nevím... hangar... Airstrip. Blossom, ještě zkusím. Jméno. Ne, neví. Tak zkusím jeho jméno. Flanagan. Flanagan. Maria. Co bych s tím chlápkem mohl ještě udělat? Mluvit s ním nemůžu, okrást ho nemůžu, zabít ho nemůžu. Když dám teda fly, neví kam, takže podle mě fly. Nevím. Město nějaký, nebo... nahoru. Ne, nechápe to. Tohle není džungle a já nejsem Tarzan. Zajímavý. Ne, to je asi všechno, co tady zvládnu. To je blbý, já jsem chtěl, tamhle vlevo nahoře něco je, co to může být? Nějaký oči? Nevím. No a to mě jako hodí takhle do hry. A hotovo. Tak. Takže nevím. Teď jsem skončil. No to se mi nechce, já chci ještě někam se dostat. No vypadá to pěkně. Je tady zajímavý, že musím sám vymýšlet, co mám dělat. Akorát, že asi jsem měl stihnout to, co mi to říkalo předtím, abych věděl, co vlastně, o co se tady snažím. Pak by to možná šlo. Je zajímavý, že to docela chápe, co chci dělat.
To jsem se vždycky bál u textovek, když byla nějaká textovka a tam byla udělaná tak, že, nebo to nemusela být ani textovka, ale třeba nějaký vstup v nějaký hře. Teď to mě tam dovolilo napsat cokoliv. Tak to jsem si říkal, vždycky to je nemožný, to přece nejde, jo. Když, buď, kdyby tam bylo třeba heslo, který musím někde najít a napsat ho tam, tak jo. Ale když tam má být úplně cokoliv, jako tady, jsem si říkal, že to nemůže nikdy fungovat. Ale tady bych si zrovna řekl, že tady by to fungovat mohlo. A i ten příběh je zajímavě dělaný, že je to takový komiks vlastně, a ještě animovaný. Akorát, že by to mohlo vždycky čekat, až to přečtu, a potom bych to odmáčknutím šel dál. Ale tady se to všechno přehrálo samo a skončilo na konci a já teďka nevím nic. No, ale evidentně tady ještě něco sbírám, nebo jestli jsou to životy vlevo nahoře, tamhle vpravo něco taky, to jsou metály, že jo, metály tam, metal Hurland. Tak tam asi mám metály, že jsem něco dokázal. Zaútočit. Myslíš, že chci útočit na toho vojáka? A ani nevím, jestli tohle jsem já, tenhle, ta držka, protože on o mně, jestli jsem to já, tak o mně mluví jako o něm. A nebo to říká o tom mechanikovi, tu teda nevím. No ale co s tím? No. Nastartovat nejde, odlítnout nejde. Se mě to ptá kam, ale zřejmě to je jenom jako hláška, napsal jsi to blbě. Sky kam, no. No, takže to jsem skončil. Tak tady opravdu nevím. Takže dál to neuvidíme. Takže já to končím. Škoda, jako je to pěkně udělaný podle mě, až na to divný písmo, no, asi jako na druhou stranu to písmo je asi normální. Možná jenom v tom kontrastu se čte tak nějak divně, nebo se mi to jenom zdá možná. Takže já to ukončuju. Může bych to spustil ještě jednou. To bych musel zase stíhat a si tam všechno přečíst. Mně stejně asi nepomohlo, že jo? No to zkusím ještě jednou, když už jsem v tom. Já to spustím, urychlím si to, ať tady nečekám týden, než se to spustí. Crash Garrett. Urychlíme. To asi urychlit nejde, protože teď to jede na 1200 FPS. A furt to nic nedělá. Už by to bylo dávno třikrát dohraný. Takže já musím opravdu počkat, až si to domyslí samo svým tempem. A tohle je teda Crash Garrett. To jsem teda asi já. Dělali to dva lidi, jeden programátor, druhý dělal hudbu. Jo, počkej, já jsem tady něco zmáčknul, čo? Mezerník. Aha. Nechci uloženou hru. Kde se ukládá hra? Garrett letí někam a exkluzivní interview. 30 minut. 30 minut. Mamma mia. Jaká divoký příběh, nebo co? No to nestíhám. Nějaká klinika, Thorn klinika. Psychoanalyst. Se někdo znova vdával. Chudák dítě. No, když se to takhle rychle odmačkává, tak to nemůžu stihnout. Počkej tady, tak já tady jsem. Chci tady počkat na té klinice.
Čekám u toho letadla, jako jsem čekal. Čumí na mě mechanik, že jo, tomu zazvoní ten telefon, bla, bla, bla. Přijde s tou tyčí. Fight, budu s ním bojovat. Proplesknul jsem ho. On se složil. Uspal jsem ho. A teď? Jsem mu uspal, no a co? Ten jsem zase skončil, že jo? Go in. Nechápe. Zkusíme čekat. Ne. Když dám seek, napíše mi to. Hangar, house a studna, jo. Vidím. Hangar, dům, studnu. Takže house. Napíšu house a co? Co s ním chce udělat? Ale jestli mám dělat složitější věty. Go in house. Ne. No a tady jsem skončil, protože právě nevím, jak mám napsat, aby šel do baráku. Si mám psát strašně dlouhou větu, ty to nemůže v životě pochopit. Musí být přece nějak zkrácený, jako podívej, jako look a well. Jenom. Aha, nic speciálního nebo záhadného, no to už mi říkal minule. Takže zkusíme, počkej, když dám jenom look, tak mi to řekne, co vidím. Look house, na barák se podívám, nic zvláštního. A hangár. Taky nic. No, tak dívat se umím, no, asi. Co když udělám look na nesmysl? Jo, tak dobře, takže to chápalo, že jsem se díval. A když chci jít dovnitř, tak třeba, nebo počkat, použít studnu. Kecá nesmysly, takže to nejde. Co by se studnou šlo udělat ještě? Nebo s tím domem, že jo? Dům, já chci se podívat. Podívat ne. Jít. Chci dovnitř. Takže go in, přidáme tam ještě T, house. Počkat, ona to možná neříká blbosti. Drž se bodu na kompasu. Nemám chodit podle třeba jako N jako sever. O! Já jsem někam šel. Crash je na pozemku. East, to je východ. Východně od domu. Je tam stará studna, zakrytá tlustým plechem. A popraskaný šutr. Popraskaná váza z šutrů, kamená. Kamená váza stojí na tom železným plechu. No, takže ono se chodí jednoduše tím. Těma. Kdyby to nepsalo takový šílený hlášky, jako když napíšu blbost, tak mi to tam neřekne blbost. A napíše mi to větu. A tak teď, když mi to psalo větu, jako napiš jenom podle kompasu stranu, kam chceš jít, tak jsem si myslel, že kecá blbosti. Ale on mi opravdu říkal, co mám dělat. A tak když já se zase podívám, tak vidím plot,
a studnu. Použij studnu. Jak to, že nevidím tu vázu? Seber vázu. Nelíbí se mu to. No to je přesně takový kec, jo. Nelíbí se mi to. Máš lepší nápad. A já z téhle odpovědi nevím, jestli mi říká, tomuhle příkazu nerozumím. A nebo jestli mi říká, já nechci sebrat tu vázu. Že to nejde. Ale to mi je jedno, já tu vázu ani nevidím, takže asi to nevím, co to znamená. No ale jak jít do baráku? Že můžu jít na nějakou? To zase do toho baráku půjdu jenom tak, že půjdu někam. Tak já půjdu dál na sever. Jsem někde v rohu. A našel jsem tenisový kurt. Vidím plot. Tak jdu ještě na sever. Nemůžu. Tak jdu na západ. Jsem na trávníku. Na severu od domu. Zadní dveře a okna jsou, nevím co, asi zakrytý. Co se děje? Ruce nahoru. Studňu bejt. Je tam tři, jo, tří, jako strom, jo. Mezi domem a plotem. Určitě můžu vlíct na strom a přelíst ten plot. A Crash vidí ozbrojený muže běžící k němu, který řvou ruce nahoru. No, dobrý, no. A co udělám? Zbijuje. To není dobrý nápad, jo, když mám holý ruce. Jdu proti jednomu. Vystřelí. Sakra. Oni mě odpráskli. Crash se necítí moc dobře. A jsem na intenzivní péči. Na nějakým lůžku. Vidí dveře na západ. Další na sever. S tlačítkem. Na nějaký zdi zatím. Ježišmarja. Počkejte. To jsem jako měl udělat. Takhle jsem měl dopadnout. Jo. Co se to tam děje ještě? Nějaký potetovaný Arab po mně jde. Abdul. Zde žijí vystřílej nebo co? Tvoje odvaha byla inspirací pro nás. Dostanu nějaký metal aspoň. Hele, metal. Potřebuju pilota. No to asi nemyslej metal jako metal, ale jako, že jsem železný pilot, nebo co? No tamhle už to asi chápu. Tamhle na tom obrázku je křížek, kde momentálně jsem.
Sestřička dává Krešovi nějaký nevím co. Jako vyhrožování. Nevyhrožuje nebo co. Teď se všichni řežou. Někdo mi dal do držky zase. Co můžu dělat, no? Teď se toho semlelo. A já hlavně nevím, co mám za úkol. Podívám se okolo. Ne, takže vidím postel, dveře, tlačítko a stůl. No jasně, že zmáčknu červený tlačítko. Jus. Buton. První, co bych udělal. Tak, musím zmáčknout tlačítko. Nemůže. Proč? Proč ho nemůže zmáčknout? Tak jenom ho použiju. Ježiš, co? On neví, co by s tím měl dělat, tím tlačítkem, co se asi s tlačítkama dělá. Ježišmarja. Tak já půjdu na jich. Nemůžu. Tak já půjdu na západ. Nemůžu. Na sever, teda na sever, takhle. Tak já nemůžu jít nikam, dobře. Helga odstranila trolej. Co je to trolej? Takovou kapačky ze mě odstranila, nebo co? Možná. Takže já... chci vstát. Nahoru, vstaň. Se není Tarzan. Tak já jsem asi skončil, odsaď už se nedostanu. Já neznám příkazy. Co bych mohl asi tak asi dělat, jako... jestli tady můžu dělat všechno, tak... postel. Nebo open door, otevři dveře. Maria. Otevři dveře. Nemůžu, a kdyby aspoň řekl proč. Asi ležím, takže já chci vstát. Vstaň. Nechápe, co mu říkám. Jdi. No, chce, abych použil kompas. Příkazy. Jsem zkoušel na všechny strany, nikam to nejde. No, tak asi jsem skončil, no. Tak někam jsem došel, ale moc mi to nepomohlo, no. Ale zase na druhou stranu, minule jsem odlít někam jinam. A vůbec jsem tady už nebyl. A zase možná jsem tam odsaď se mohl odlítnout zpátky, kdybych napsal leť na kliniku. Teď jsem se na kliniku dostal tím, že jsem tady uspal toho s tou tyčí. Trochu jsme se tam postříleli. Ku podivu mě nezastřelili, teda, se divím. No, ale stejně nevím, co dál. Ale vypadá to moc pěkně. Je to hezky propracovaný. Škoda, že ty texty tam právě se nepauzujou. Ale... jinak je to suprová textovka. Nebo aspoň zpracovaná je suprově. Že asi by to opravdu chtěl ten manuál k tomu, kde bych si přečet buď příkazy, nebo jak vůbec se to ovládá, jestli to chápe... třeba udělej něco, příkazy, anebo jestli i víc, jdi do domu, nebo jak se to má vlastně používat, protože ty dlouhý texty, to se mi moc nezdá, že by to fungovalo. Ale líbilo by se mi třeba, kdybych tady vidím, že je tady dům, takže bych napsal dům a k tomu by mi to dalo volby třeba, nevím, jdi do něj, jdi z něj, a podobně. Počkej, abych mohl ještě něco ukrást. Steal. Asi nejsem Conan, anebo ještě... no, když chci něco sebrat, tak to je pick up. Něco ještě ke všemu. No, teď to vůbec ani nemá smysl zkoušet. Jo. Bych potřeboval zkoušet něco,
Co aspoň vím, že ta hra chápe, že ji říkám, ale když tady budu zkoušet nějaký věty, u kterých ona ani nepozná, o co se snažím, tak to je potom k ničemu. No nic, takže já to vypínám. Ale pěkná textovka to je. To zajímavý. Chtělo by to česky ještě. A s manuálem. No a já půjdu losovat hru na příště teda. Narovnám si kameru. Odstraním tuhle tu hru ze seznamu. Tak neuhodl jsem, že to bude pilot F1, ale byl to pilot letadla, že jsem byl blízko. Tak tady jsem si doprogramoval odčítání podpořených platform. Takže by teďka už jsem to neměl dělat ručně, ale mělo by stačit jenom, že kliknu a ono se to odečte. Takže nahoře máme 36, tady 28 a všechno se má odečíst o 1, takže uvidíme, jestli to půjde. OK. O, zázrak. Musím udělat rovnou. Já jsem to sice na začátku chtěl už rovnou udělat tohle, ale nějak mi to nešlo. A teď jsem zjistil, jak na to. Takže přidáme platformy, vylosujeme, ve který budu hrát příště. A to bude... To budou hrací automaty. Takže budeme mít nějakou zřejmě připojovačku. To znamená, že se budu moct připojit až do konce, ale to znamená jenom možná. Protože, co to je, sakra? Novej input. Hele, on to tady někdo vyvíjí, tady dělá někdo nějaký změny. Takže když sem dám nový věci, tak se přemažou a nemusím je odstraňovat. Zkusíme. O, prčit ne. To se jenom přidáj. No, tohle je needitovatelný. No, to je váha. CSV. No, tak to mi zrovna nepomůže, no. To musím zase tady klikat remove. Tady znovu to přidat. Dal jsem to tam, jo. Jenom to bude chvíli myslet. Zase velký seznam her. To nereaguje, což je v pořádku. Ono si to jenom myslí, že to nereaguje. Přidat, zvětšit a losovat. Takže hra z hracích automatů, kterou budu hrát příště, se jmenuje Vapor Trail Hyper Offense Formation. Zase nějaký formation. Nějakou hru s formací jsem už hrál. Dáme si teda prvního náhradníka. Takže tohle vypadá na nějakou letadlovku. A první náhradník bude Mouja. Nebo Mouja. To znám. To je nějaká logická hra. Kde padají peníze. Si myslím. Když se odbouchnou nějaký kostičky, jak tam padají, myslím, že peníze. To je jediné, co o tom vím, ale jaký kostičky, jak se mají skládat a co s tím, jestli jsou tam vůbec kostky. Takže někdy jsem to hrál, trošku si to pamatuju, ale vůbec detaily neznám. A druhý náhradník. Balloon Fight. A to asi znám. To je... Teda podle názvu to neznám, ale podle toho, co ten název říká, tak mi to připadá jako ta hra, jak tam hráč, taková plošinovka, jak tam hráč jezdí na nějakým, jak se jmenuje to zvíře, to není páv, takový ten větší páv, jak zastrkává hlavu do písku, což teda nedělá, ale říká se to o něm. No tak na něm, nebo něco takového. A ještě má balónky, takže když vyskočí, tak letí na těch baloncích. A on většinou teda lítá. A ty ostatní musí ničit ty balóny a oni, když je ztratí, tak spadnou a zabijou se. A takhle musím všechny sejmout. Ale teda nevím, jestli to ono.
Myslím si to, ale dost možná se to jmenovalo jinak. No. A úplně to vidím před sebou, jakou hru myslím. A jestli je to tahle, to teda nevím. Takže vylosováno máme. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Zároveň najdete odkaz i v popisu videa klikací. A na tom odkaze kromě toho seznamu najdete i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností. A vybrat si platformu, která se bude častěji losovat. A nebo si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště já z hracích automatů budu hrát tady tu hru, která má hrozně dlouhý název. Myslím si, že to bude zase nějaká letadlovka. Ale vůbec nemám představu, co to je za hru. Určitě jsem ji někdy hrál, ale nevím. No a kdyby to nešlo hrát, což si myslím, že teda půjde, tak tam já to vím, že se mi líbilo. A jediné, co si z toho pamatuju, že je to logická a peníze tam padají. A ten balloon fight asi bude to, co jsem říkal, ale možná jsem popsal úplně jinou hru. Takže, ale to se asi nedozvíme, protože skončíme u této hry. Protože ta bude určitě hratelná. Takže příště u této asi letadlovky.